Co mám normálně sladíček? Počkej, Nikola, vole, to bude nápadný, počkejte mi telefon, nebo je vypičal. Děkuji na horecku. Hej, běžte pro náš holky někdo. Ne, nechce. Já si dneska vylazila na skříň. Ty vole. A to je pro mě, Denny, že to je pro mě. Jo, já to dobrý. A to Hej, jsem na to, Jany. Zase ruské postrany. Nikola. Počkej, ještě Nikola. Nikola, je to rychlejší. No šlo to čistě. Au, to dolů. To je pro Beátku zvláštní. Ano. Ticho. A co mám udělat? Počkej, hoď po ní něco. Tak on tě stráku, že to nejsem. Ona by nám vadila, že? Dívej, Janička, Znudina. A jde, Kačenka. Už jde. Já už to nevidím. Hej, děcka, běžte je pro Pavlu. Hej, tady pro Pavlu. Počkej, podejchaj tu osu. Ať má munici. Rychle. Bacha, můj se převrátit. Já se bojím, já mám stranu, mám normálně tyto světlu. Dejte mobil dolů. Mám to na fotě, jak to dobré. Pája ještě nejde, aha. To je zajímavé, děcko. A co nám dělá ta opička na té skříni? To je pro mě. Já to strašně mám ráda. U Denisku. Tak. Už je Katka? Katka, řeší. Už to. Hej, normálně. Pojďte se podívat. Hej, pojďte se podívat. Ale počkej. Ještě počkej na Páju. Pojďte. To si zaraz. Zavřete.